Takže čau, já jsem Felix Zoko, jsem dneska nasranej Felix a i nasranej Zoko. Nebudem to prodlužovat nějak, dáme se s vámi rovnou retro, protože jste si možná všimli, že cigaretu kouřím ve vyhrocených situacích. Tahle situace vyhrocená je a naštěstí jsou 2 hodiny ráno, takže v noci. A nemusím se bát, že by tenhle ten upířský efekt měl nějaký hodně špatný důsledek přes den. Já jsem krásně vyvoněný, typogo a v pohodě. A řekl jsem si, že s váma chci mluvit ne nadarmo jednat. No, je vidět, že nejsem extrémně nasraný jenom já, ale například i naše číče. Takže mě teďka dobře poslouchejte, dámy a páni, protože já oficiálně přiznávám, že v této zbloudilé situaci, kde mi nechtějí pomoct lidé, kteří jsou mocní tím, že mají prachy, ale nemají rozum, sem chci dotáhnout UFO. Rozumíš? Chci sem dotáhnout Asgardy v tripartitě s Klingony. Proč jsem si vybral zrovna tady ty dvě a nechci tady ilumináty, protože na ilumináty nejsme jaksi připravení, protože by to byly okřídlené bytosti. Ale takový správný Asgard a Klingoni a Klingon nejsou okřídlení, jo. A Asgardi jsou šedivý, prostě a jednoduše. A Klingoni jsou takový zelenkavý. Mají 2 ruce, 2 nohy a podobně. Já mám opravdu velkou zlost z toho, co se tady děje, anebo respektive, co se tady prostě neděje. Zdály se mi nějaké prorocké sny typu, že se tady budou docela jako nějaký bitvy. A já bych chtěl být někde, kde se tohle dít nebude. Já sem chci přivést Asgardy a Klingony. Jsem o tom perfektně přesvědčený. Rozumíte? A chci to za cílem, aby náš svět byl svobodný, svobodnější, nejsvobodnější. A tak. Rozumíš? Nějaké vám protiváhy, které říkají, že to je holý nesmysl, tak já vám říkám, že z holy termínu, ze svatého termínu práva mění mého být člověkem a je vašeho tyto. Tohle jsou rádoby kece, to není žádná demagogie, to jsou opravdu rá kece. A co vám řeknu, moje veličina je už opravdu vyčerpaná z toho, že nejde být doopravdy rich, nejde být doopravdy šťastný, když jsou tady opravdu hrozné věci, které se ještě furt dějí všude po světě a nelze proti nim zasáhnout lidskou silou. Pouze lidskou silou to nejde. Takže jsem si vybral svých 12 měsíčků, kteří pomůžou v tomto seskupení spravedlivých. Jeden z měsíčků jsem já. Druhý měsíček je holka, kterou jsem si vybral v téhle zrádné politice. Jmenuje se Stanislava. Třetí měsíček
je Tesla, čtvrtý měsíček je Einstein. Teda čtvrtý, jo. Pátý měsíček je Jackie Chan. Šestý měsíček je moje matka. Sedmý měsíček je Tekaši 69. Osmý měsíček je princeznička Billie Eilish. Devátý měsíček. Devátý měsíček bude, dejme tomu, moment. Jeden žid tady ze dvora Králové nad Labem. Jmenuje se jménem, víš, jak se jmenuje, Libor, jo. To byl, tuším, že devátý měsíček, desátý měsíček je Adam Graham, jedenáctý měsíček je Basrat, což je týpek z FBI, akorát, že z budoucnosti. A dvanáctý měsíček je Johnny, což je týpek ze dvora. To je soustava našich 12 měsíčků. Chtěl jsem vybrat i jedno z měsíčků svého dědu, ale v podobném konstituci narození je právě jiný zmíněný měsíček, který se jmenuje Libor. Takže tímto vám představuji svých 12 měsíčků a já věřím, že my všichni jsme domluveni, že Asgardi a Klingoni pro planetu Zem nejsou tak špatné řešení. Protože mě se opravdu, skutečně mě to vysírá a unavuje. A opravdu je to zlo. Co se tady po světě děje? A já nechci, aby se to dělo. Rozumíš? Takže to je prostě 12 měsíčků. A jako 13. měsíčka bych rád vyzdvihl. To už je taková bonusová soustava. Je to. Takže vás to nebude bolet. Rozumíš? Takže já děkuji všem zúčastněným měsíčkům a těším se na daleko lepší budoucnost. Takže čau.